Toto video sponzoruje náš vánoční voucher tolku. Můžete si ho koupit buď pro sebe, pak ušetříte peníze oproti měsíčnímu předplatnému, anebo ho můžete koupit někomu. A pozor, jenom letos jeden voucher ze 100 vyhrává doživotní předplatné. Takže dokud vy nebo já neumřeme. Což doufám bude co nejpozději, se dá. Jakoby. Takže běžte na www.talktv.cz a kupte si náš vánoční voucher. Ideálně teď hned, běžte tam, běžte tam a užijte si podcast. Uh, Pavle, ahoj, už jsme, už jsme živě, vysíláme. Ahoj, uh, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás dneska na Standa Show. Hostem je Pavel Greiner, majitel, ředitel a instruktor v autoškole King. Ahoj, vítám tě. Ahoj, já jsem taky uklízečka a utírám tam prácha cokoliv, takže já jsem úplně všechno multifunkční. A právník a finanční ředitel. A... Chtěl bych být generálním ředitelem Vance. Chtěl by si být. Jenom brát ten plat, co mám Tak je to takový <laughs> úplně v pohodě. <laughs> mě by zajímalo, kdyby byl nějaký jeden předpis dopravní, který by si mohl změnit, tak který by to bylo? Já bych si přál předpis, aby Všichni kupovali auta i za ty tři Tačka. miliony, které mají blinkry a handsfree. Oni si koupí auta za tři miliony, nemají blinkry a handsfree a tím pádem naše obyčejní dáči a Fabie to má taky. To je, je zvláštní. A třeba některý BMWčka, Audiny, to, to to nemají blinkry, proč jim to no, tam nedávají? No, tu výbavu prostě nemají. A, to je jediný. A, a důležitý pro mě, já mám dvě věci. Nelepte se nikomu na prdel, dá mi proměnout tenhle výraz, ale známe všichni. A druhá věc, nezděte v tom buspruhu, neskracujte si tu cestu. Hmm. A když mě za to někdo hejtuje a říká, ale já spěchám, vy jste pomalí, tak to všichni budeme prožívat jako červenou, to je, to je stejný přestupek přeci. A takže hmm. z tohohle důvodu tyhle dva předpisy bych nejradši změnil. Nelepení Absolutně. na zadek, jako... Přesně tak. A to se nesmí, ne? to je předpis. No jasně, no. co neubrzíš, neukecáš, že jo? No to je prostě jasný, ale vždycky to je takový nepsaný pravidlo, jak má někdo ránu prostě zmuchlaný předek, tak je to jeho vina. To tak je, to tak je, ale lidi to dělají, oni si myslí, že já prostě pojedu podle jejich rychlosti. Tlačí se mě na zadek a já nepůjdu, že jo? podle jeho rychlosti bylo to agresora. A tohle my to tady nedokážeme dodržovat. My to neumíme v České republice, pak když za hranice, tam to dodržujeme, to je zvláštní, že jo? jak je to možné, ale mm. ta mentalita Čechu je prostě jiná. Všichni spěchají. Okay. Hele, tak to mi ale řekni uh, za prvý. Uh... Jsou, když jdeš třeba po dálnici a vidíš mm -hmm. v auto nějaké značky, ano. jsou značky, u kterých už dopředu si říkáš, mmm, dám si větší pozor než u jiných značek. No jasně, to tak mám, to, to máme všichni, to, to, bylo pojďme, vlastně jako, pojďme říct jako, jako zaškutelkovaný. My teď jsme s Alešem natáčeli přesně takový to Audiáni, BMW. Takže my, jsou to Audiny BMW. My, my, co nemáme na Audinu, tak jsme zase Octaviani, že jo. A nebo to jsou takový ty tuningáři, co to vidíš, jak je to tmavý, řve jim to, než aby to jelo, mm -hmm. to je velký zlo. Mm -hmm. Miluju, když někdo udělá auto jako tuning, že to fakt se s tím piplá, má to rád, ale poslední dobu to jsou prostě ty, co se jako frajeřej. To jsou ty mladí, co jsme v životě v autoškole neučili je jak prase, a on pak je jak prase, a někdo to prostě vymlátí. Mm, mm. A to jsou tady ty ty tyhle ty přesně, on to má z nějakých čtyřech trubek, to už taky vidíš, a podle toho to poznáš. Mm -hmm. Ale jako nechci kategorizovat, ale tady ty z pozice moci, ty luxusní auta, ano, to tak je. Já, jasně. Mm. Je zajímavý, mě přijde, že když má někdo třeba Porsche, mm -hmm. Takže se bývají víc v pohodě. Ano. Jo, že když jsou no, to ty ultrasportáci, přesně. Tak, tak, jsem úplně v klidu a většinou ten člověk jede dobře. On je si zvlášený. taky toho váží, co má a taky ví, že je taky středem pozornosti s tím Porsche. Bacha na to, přesně tak. A málo kdy vidím, že by někdo, a teď to myslím vážně, jako s Lambem by to tady prostě kalil jako miliardu hmm. je prostě kilometrů v hodině. Hlavně máme retardéry, že jo, Lambo, jak by to udělalo, ale prostě Nedělaj to. Oni si fakt váží toho, co mají a tady ty milionáři, takzvaní, co si to koupějí, fakt si toho víc vážej, hmm. Než takový ten, co k tomu přišel najednou, taková ta rychlokvaška hmm. a chce se předvíst. Má Audinu tady. Mám na... Audinu, mám prostě BMW a je to. Hmm. Já jsem si chtěl koupit BMW tu X3, mně se to hrozně líbí, ale já si to nemůžu koupit. Já prostě, ne, já to to už tě nesednu. chtěl jsem si to koupit, ne, ne. Já radši budu ten škodovkář a jsem v pohodě. Jsem taky škodovkář. Kámo, nejme, <laughs> Tak to je. A, no a já jak si tak jako pohodlně škodovkuju na té dálnici, mm. tak právě sem tam se stane, že za mnou přijede takhle nějaká jako ta audinka nebo něco a oni ještě problikávají, že jo? To je ideální. No no. no, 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 Oni tě ještě probliknou a, a. a probliknou tě třeba jako dvě sekundy předtím, než ty teda když se bezpečně ano. zařadit. Ano. A teďka by mě zajímalo, je v pořádku mít v autě výbavu, kdy na zadní okno se mi takhle promítne vztyčený prostředníček? To bych tam asi nedával, já bych ne, tam dal ne, ne. jako třeba na mi na zadek věci. Jako ceduly, jo. Proč bys tam nemohl mít? To jako není, jako když tam dáš. OK, dobře. Když se dáš jako prostě přes agresivní, agresivní, jo. No. Přesně jako agresivní, protože pak ta agresivita se bude furt jako stupňovat, tom, tomu ti potom předjde, ukáže ti zase další ten, ten prostředníček a tak dále. A to, je, to jako nemá pak jako smysl. Jo. Ale mě, mě tady to spíš vadí, já to přávám k tomu. Já jdu po chodníku a jde rychle cyklista. A to je jako ten za mnou, co se na mě hrozně tlačí. Jo. A ten cyklista řekne uhni. Ale on, když jde 40 km za hodinu, jak já můžu rychle uhnout? To hmm. prostě není možné. Kdyby mm. malinko tak já stačím uhnout. Hmm. A to samý i ty. Přece uh, u nás to říkala krásně. Nechce zpomalovat, on prostě potřebuje. Hele, Je. Evička, Evička Josefíková teď podzimková to u nás říkala krásně. Oni se mi tahle natlačí na zadek a přijde kamion. A on si myslí, jako furt tam mě bliká, že já no, jako zmizím, němu. Ne, to jako neuděláš přece, jo. Oni jsou nedočkaví a teď jako o co si pomůžou. Lepěj se ti víc na zadek. A teď. Reakční doba, než budeš brzdit, při 160, hmm. oni tak jako jezdí většinou, tak máš nějakých 90 metrů, pak až brzdíš. kdyby hmm. Kdybys na to omylem dupnul nebo cokoliv, on to v životě neubrzdí. A to je prostě velká katastrofa potom. Tohle si ty lidi neuvědomují, ať mají jako x jako systému a cokoliv, a hlavně všichni spěchají. A v té České republice, když se všichni doženete na ty nejbližší světelné křižovatce, tak to prostě je. Jakým právem si vynucuje přednostním blikáním? Jak jako tak jde v rychlém pruhu, tak chce být rychlej. No, ale jako taky nějaká kultura, že jo? Nebo nějaká bezpečnost, že jo? A okay. tak. Ale tak zkusím to teď otočit a trošku ty řidiče hájit, jo? A je tady. Protože. <laughs> stalo stalo stavoum, se ti někdy, jo? že jsi spěchal na dálnici? Ano. A jako šlo ti vomenu a potřeboval si někde být. Jako. Ano. ano. Tak si jel trošku svižnějc, Ano. Jo? A teď si viděl některý ty auta, co prostě jedou v tom levém pruhu 110. Hm. A nemají v plánu uhnout. Nezmíš a sedí tam to. a jedou. Hele, s, co s tím? S, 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 to úplně stejně, <laughs> jako nás šou ty kamiony, že on to udělá ten kamion úplně stejně. Ale kamion předjíždí, ale, ten se zasadí to já jako. nic s tím neuděláš, vůbec nic, jako, on stejně pojede těch 110, nadáváš pro sebe, seš naštvaný, pak se to uklidní, on uteče, on jde v tom pruhu a ty si jako jdeš dál, ale ty seš naštvaný, ale on je úplně v pohodě. A on nevím, no ne, prostě. Ale no, tak to, to je pak blbý. No, mám za ním jet no, až po tři kříže? Jako. Ne, hele, to ne. To zase jako, pozor, tady malinko, teď a teď jako vážně, jo. Toto podjíždění takzvaně, jo. No. Normálně nemá tam co dělat v levém pruhu, jde do toho pravýho a jeď. Protože správně je to tak, že všichni, a teď abych dal to B, a teď pozor, teď je to jako svatá pravda, to podjíždění takzvaně, jo. Ty pomalý auta, jakoby mimo obec, ne v obci, mimo obec se vpravo ten levej pruh, co máš na dálnici, je pouze na to objíždění nebo prostě m, m, předjíždění a tak dále. Ne, aby tam kempil a ve 110 prostě. Proto teď se bude silně a vážně kontrolovat to, kdo furt jede v tom levém pruhu, kvůli tady těm a budou jako pokutování hodně, teď to dělá nějaký drony a tak dále, funguje to velice dobře. A jenom z toho důvodu, že prostě, aby uhnuli do toho pravýho, protože pak dělají tady ty nebezpečné situace a ty nevíš, co potom máš dělat, jestli zprava, zleva a tak dále. Ale logicky, představ si, že jsou tři pruhy. A teď poslouchejte všichni, a teď já si pojedu v tom pravém pruhu. Mm -hmm. Pojedu rychleji, než v tom prostředním. Tady se nejedná o podětí, protože já jsem fakt nic neudělal. Já za to nemůžu, že ten, ty přátelé prostředního proudu ty PPP, se nám prostě motají. Tak to prostě je. A teď si představ, každý ale, ale ty to so podjel. Ale představme si situaci, přátelé, že on pruce zabrzdí. Taky uděláš kolem něho manévr takový, to je přeci nebezpečný, prostě jedeš dál. Mm -hmm. Toto se jako neber za podížení, když si dávno Lerch, já si pamatuju, policijní prezident, my jsme o tom bavili, říkal, my jsme jako se bavili s těma policistama, než jako nařízení, ale jako Říkal, tohle neberte jako podíždění, protože uh, tohle, jako vy fakt, vy fakt jedete, tak máte, on tam prostě prostě to zdržoval, nemá tam co dělat. Proto teď se to pokutuje, aby byli vpravo. Ale průser je to podíždění opravdu a to je fakt opravdu podíždění, když já schválně udělám tu myšku, Jasný. tohle už je podíždění A to je jako když špatně. Když nedám ani šanci zareagovat. Přesně toho, tak, říče. přesně tak. jo, To už je jako špatně. Tady to je taková ta svinárna, to se nesmí dělat. A je, když jasně. A tam možná ale potom je v pořádku třeba ho probliknout, jo, protože mo mohl zaspat nebo něco. Jo, jo, jo. To blikání se jako nepoužívá, jak fakt nějaký no, ne, nebezpečí já, já a tak v praxi, dále. V praxi tak jedu přede mnou. On jede, už už minutu nechce hnout, tak upozorním po, po, ne. Pokud si tím nebudeš vynucovat přednost, tak je to v pohodě. Takový to vynucování si něčeho no, právem. Ale... Protože u nás Ale, ale mě se totiž pro mě se mm. stalo, že jsem, se, <laughs> že jsem jel v tom nevím zaposlouchal jsem se do nějakého podcastu. Jasně. A vo mne probliká, a jo, ty vole. Jo, to že, je, ale vohodě. pozor, tohle jako berme, že to není taková ta agresivita, kdy já jedu a používám furt nějaký světelný a hlasový signály v tom autě, co já prostě mám, tak to je agresivita. A tohle, že mě upozorní jako na červení, na tebe blikne, ne, že ne, že jako zatrubí, že se jako nerozjel, když padne zelená, proč ne? Hmm. Jo, ale nesmí to být takovýto agresivní a teď ty jsi se jako nerozjel. Hmm. Jo, to zase trošku, aby jsme viděli, fakt jsem trouba, přeci poznáš sám, Stando, když se věnuješ tomu mobilnímu telefonu, a někdo tam na tebe potom zatrobí, tak ty seš ten, co dělá no, mobil do ruky. to nikdo nedělá. Ale to, že se nedokážeš rozjet přeci, ty za to přeci nemůžeš, jako žák v autoškole, tak to stokrát mám sto chutí říct těm lidem za mnou, hele, já ti ten klaxon podržím, je to do toho žáka naučit. Ale jo, přeci uznáš přeci, kdy to jako je nebo není, kdy se něčemu věnuješ nebo nevěnuješ. Jo, pak jako tady to potom jako nějak obhajujme. Něčem. Ale zrovna třeba troubení je, uh, mně přijde, že. Nebo takhle. Já mám řidičák jenom rok, jo? já jsem si řidičák dělal až teďka na starý kolena, takže mám i jako čerstvou zkušenost z autoškoly a tak, tak jsem proto rád, že tě tady mám dneska a můžu se zeptat mm. na těch spoustu věcí. Mm. A tak jsem takový řidič, mám naježděno třeba jako 20 000 kilometrů ani ne. Jo? Ano. A musím říct, že na mě troubí v Praze často. Mm. Jo. A mm. dost mě to a jakoby štve. Mm. A protože jsem jim nic neudělal, jenom prostě třeba nemám takový odhad, tak se do té křižovatky nehrnu, tak jak se ano. tam hrne taxikář, co má nážděno, no to, co já mám nacouváno. <coughs> no, Naopak, <laughs> jak se to říká. Tak jenom couvej. <laughs> a jako, proč tak jako jsou lidi agresivní při tom troubení? ne to úplně štve, jako kam spěcháš, kámo, tak no, vydrž, ne? Protože vydrž, já... než já se rozhodnu, že mám přednost. No protože už oni zapomněli, že se to taky někdy učili. Všichni si mysleli, co už potom jezdějí a tahle trouby a dělají si tu přednost, vynucují, že vlastně oni to uměli vždycky a vy troubové a tak dále. To jo. je ta agresivita. Zapomněli to. Uh, dneska už ani nepomáhá, že máš na té pedlitu, to, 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 to a... všechno. To ne, to pak zase agresivita, agresivita, to pak stoupá. Prostě buď pasivní, furt, furt říkej. A ty to myslím vážně, jo. Oni jsou nasraný, ne, já jsem v pohodě. Já jsem taky tak a ty se tím nenech jako prostě vynovat, jakým právem hmm. oni troubí, jakým právem oni blikají, jakým právem, jako proč. Přeci taky se může stát, že předtím bude někdo, kdo to v té Praze nezná, kouká, kde to je, nemá ty hmm. navigace a taky se jako zamotal někde. Taky prostě pomalejší. To se prostě stane každému i mně. Já teď jsem byl v Brně, Praha, zdraví Brno, ale prostě já jsem byl úplně hotový, z toho. A máš navigace a čumíš tam, jak Tatar, taky. A jestli na mnou budou troubit nebo cokoliv, mě to úplně jedno. Hmm. Lidi zapomínají. Jo, nebo tam může být třeba dáma, která se to teprve taky učí, že jo? prostě má po autoškole, kam se podělo nějaký gentlemanství, jako jo, mm, to, je, to je, špatně, mm, nezávidím ti to. Mm. No mně přijde, že spousta lidí u nás jakoby neumí řídit, ne v tom, že by neznali pravidla, ale proto, ne jako dopravní pravidla, mm. ale spíš ty společenské pravidla. Přesně, slušný jo. chování, kam se to A Kolik takových řidičů je, jako procentuálně podle tebe? Ty agresivní, mm. myslíš? Já ti to řeknu upřímně, já si myslím, že je to fakt dneska 50 na 50. Bejvávalo to míň, ale prostě s počtem těch tak. rychlejch aut prostě a luxusních aut nebo prostě nějakých těch agresivních řidičů prostě, mně to přijde, že ta agresivita je taková, že všichni spěchají. Je to tady tím udělaný, všichni spěchají. Ta doba je taková a teď spěcháme. A prostě budeme spěchat, budeme spěchat. Takže až 50% odhaduju. Já to mám i podle toho, co k nám chodí do těch autoškol, na ty vracáky, na to přeskoušení, že přišli vořičáky, vidíš tam ty jich a tak dále. A furt je to prostě fakt agresivní. Zda jsou to opakující se přestupky. Mm -hmm. Pořád agresivita. Mm -hmm. Rychlost, rychlost, nebo prostě. Tak to je. Nevím, co bych jako víc o tom řekl. Fakt 50% řidičů. Neznám jediný den, kdybych někam jel a bylo by to všechno jako v pohodě. Mm -hmm. A to musí říct i ty, když jako někam jedeš. Jo. Ne, já jsem furt nadávám, jako jak špaček. To je auto ideální, tam máme zavřený okýnky. No, no, ale já jako neumím být v klidu. Já mm -hmm. prostě, mě to štve, protože uh, ti lidi mě dostávají do situací, ve kterých já jsem pak nebezpečný sobě nebo někomu. Jo, protože prostě mm -hmm. musím mm -hmm. vykonat nějaký mm -hmm. úkon, který ano. není dobře, že ho dělám, ano. ale jsem k němu donucený. A to mě štve, protože si říkám, tak vole, kdybys počkal prostě pět sekund, tak tady nemusíme všichni šaškovat na se. Říkám trošku jiných slova. Přijde. Ale oni si samozřejmě o moc jako nepomůžou. Pak to do tebe nabouraj a pak tam se čeká hodinu kvůli policii a tak dále. O co si spomohla Jo, Tady to si jako ty lidi neuvědomují a tady to mě hrozně mrzí a děje se to pořád. Pořád se to děje. Hele, poznáš ty v autoškole, jestli ten člověk bude dobrý řidič a bude patřit mezi tu polovinu těch jako řidičů, co to úplně nebudou zvládat? Asi budeš teď čumě tak nadrát. Protože První, co poznáme v autoškole, aniž by ten žák, a teď nebavme se, do to umí, nebo ne, a nejdřív ty žáky to selektuješ okamžitě, poznáš dvě skupiny řidičů. A ještě ani na to nevlezli, poznáš ty skupiny řidičů, kdy on má to sociální prostředí, v kterém on jezdí, že ten táta nebo někdo jezdí stylem debil, krába, blbec. A pak poznáš, on se taky tak malinko chová, a aniž by ještě vyjel. A pak poznáš toho žáčka naopak, kde toho, to, toho jeho sociální prostředí, ten má a táta, ty všichni jezdí slušně. Poznáš, že i on se taky tak chová. A to ještě ani nevěl. To fakt nemusíš být ani psycholog. A samozřejmě v autoškolách jsou i lidi, kdy prostě poznáš, ano, opravdu nemají na to, nebo to bude horší. To je za tu dobu praxe to poznáš hned většinou, nechci zase kategorizovat, lidi, co mají nějaký nadání, dobře malujou, dej jim škola nebo hrajou na něco, prostě nějaký vlohy na něco, tak ta autoškola jde lépe. Mm -hmm. jo? Samozřejmě někomu to trvá 50 let plácnu, někomu 5 let, jako hraní na piano. Jo, taky někdo se to nenaučí nikdy, někdo to umí hned, někdo prostě to poznáš to samozřejmě. A co děláš s takovým žákem, u kterého cítíš, že teda má naučenost domů, že je trošku jako agresivnější při týzdě. No, taky. klídek, jako. Jo, fakt jo. klídek, jako dáváš to najevo, musíš to dát najevo. Malinko, teď jsme tady, tady ta dvacítka, třicítka, tady se chováme, děláme vlastně. blinkry, což je blinkry, jo, máme blinkry, máme to takhle. A ale zase pak to má ten opačný efekt, ale podle mě výchovný, že on potom ten žák nebo ta partnerka toho partnera, pak toho partnera učí, ale v autoškole říkal, tady je třicítka, je a takovýhle. Má to ten opačný to, efekt. To musí mít radost. To máš všechno. Jednou mi všichni <laughs> Jednou mě, jo. Uh. Hele, po, potom, když jsou takové ty testy v autoškole, ano. Tak dělal se i komisaře někdy? Dělal jsem, já jsem no. dva roky dělal komisaře. – A vyhazoval jsi lidi? – Taky. Jo. Ale já jsem toho potom musel nechat, protože to bylo slziček a víš co. A, a... a já vždycky říkám jako s nadsázkou zase. Uh, já jsem pošel samý hezký holky, díky mě jezdí po ulici, samý hezký holky si zblběli s něj, máme hezký holky po ulici, jo. Ale protože jsem chtěl, aby hezká holka plakala. Ale já si dělám zrandu, ale spíš o to, ale že… – Ale hezký kluk může plakat. – Taky. Ale Třeba když já. to těm lidem fakt jako řekneš dobře, a on to pochopí si tě jako nepoděkuje, ale pochopí to. Hmm. A jsou tam ty slzičky. A samozřejmě řekne, že se, to není možné vás pustit do toho provozu. Udělali jste tady ty chyby, oni si to pamatují, ale třeba víš, že tenhle člověk bude v pohodě na to opravení. On, u něj to nebude problém. Hmm. Ale pak jsou lidi, že víš, on se v tom bude ještě plácat pořád. On to v životě snad neopraví. To by se muselo stát, něco prostě. Mm. To na těch lidech prostě poznáš. Prvních pět minut jízdy, rozjezdu prostě poznáš, jak ten člověk bude. Jo, jo. Tak to prostě je. Mm -hmm. To máš hned. Pak jenom něco se musí stát, něco v prostě odehrát se dalšího, že za těch půl hodiny, co s tím jedeš, tak prostě se něco stane jako jinak. jo. Ale fakt během pěti minut prostě poznáš už toho člověka. Hele, mě při závěrečných zkouškách uh, musel instruktor, Uh, přibrzdit, uh -huh. protože jsem na křižovatce jako až moc rychle přijížděl a ano, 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 ano. dělal auto, uh -huh. tak mi trošku přibrzdil, ale udělal to tak, že ten komisař to nepoznal, uh -huh. <laughs> chtěl uh -huh. mi pomoct ano. a pak ještě jednou tak jsme jeli a on tak jako ukazoval, že jsem se nezařadil do pruhu vedle, jo, když jo, skončil tramvajový, tak jsem pochopil. Uh, raději ti učitele. Jako? Hele je to jasný, ale dneska jako všechno vidíš v těch sklech, odrazy a tak dále. Já vždycky Já jsem. Já si říkal, říkal, že ten komisář <laughs> asi tuší. Ne, nejsou hloupí. Ale do, jako do určitý míry ti něco jako tolerují. Pozor. Samozřejmě jsme i lidi. Hele, i když komisař, tak jako není nábožný nebo cokoliv, ta, tak je tam má to odpuštění, takzvaně. Ale jde o to, že prostě vokaty je hrozně to, když ten učitel brzdí jak bejk a furt ta žák nemá nohu na plynu, tak řekneš, dejte aspoň tu nohu z toho plynu, tak to fakt je to hrozně vokatý, ale nemůžeš to tolerovat jakoby pořád. Jo? Když je tam zásah toho učitele, adios a končíš. Ale někdy se fakt stane ta nervozita tréma a vidíš, jak ty učitele dělají takhle a na knoflíček si sahají a takovýhle věci. Byli i komisaři kolegové, kteří křídovali pedály a takovýhle, jo? aby to bylo poznat, jestli učitel fakt zasoval nebo ne. Dokonce to někde fungovalo, takže učitel musel zvednout ruku, když zasáhnu, nebo takové věci. Fur tam nějakou tu lidskost taky máš, protože víš, že tréma hraje jako roli. To víš, že jo, protože jinak by ty zkoušky neudělal nikdy nikdo. Hmm. To tak je to tak máš, ale prostě do určité míry, že se ten učitel prostě jako za něj za sebe pořád nebo cokoliv radí, okamžitě ukončuješ, ten žák nemá co tam dělat, jako vůbec mm. ani náhodou. Jo, ale děje se to všude, kozy nenápadně, nebo učitel ukáže tahle bacha na přednost načiš žák nebo žák dá blink doprava, odbočte doprava, a řekneš si, co pak já jsem řekl doprava, odbočte. Tak to je, stando, tak to je, prostě. Klasika. Máš nějakou určitou míru. Mm -hmm. A přesto jako nejsi jako přeci jako blbej. Jo? A jaká byla nejkratší zkouška, kdy jsi někoho vyhodil? Já jsem to měl tak asi během deseti vteřin, když na té stopce fakt jako nezastavil. A pak ten... jste se rozjeli, hned stopka a on zastavil. Mm, a ty to bylo takový to, jakože, ale on už se tom potom, já jsem ještě říkal, tak ještě uvidíme, ale to už jako stopka je prostě špatně. To už je prostě game over. Tak to prostě je. Ale pak když prostě dál prostě nedal přednost, ještě tam měla 15 tunka Tatra a prostě to jsem se fakt bál, to bylo mimo Prahu, to byl ještě posekaný pole, tam bylo prostě všude vidět a bál si se a říkáš si, tak ještě kousek. Jenomže tam byly železniční přejezd. Hmm. A tam taky byla stopka a on vzal ten před, Prostě teď to auto do vzduchu a učitel nic, říkám, prostě nezasádíš, já už bych dál za tu stopku, jo. A pak paradoxem bylo to, že toho žáka dali na, na opravky a jel to samý, udělal to stejný, jako jo. Hmm. Úplně, stalo se mi to, ano, stalo se mi to. Jednou, ne, n, jako tolikrát. Já to radši jsem vždycky ukončoval, jakoby hned, jako někdy taky říkáš, tak ještě zkusím, kdyby ten žák ještě jako si třeba to všimnul nebo tohle, ale jako ty menší přestupky, jakože třeba v jednosměrce nenajel doleva, víš, když odbočí doleva, tak to dáš ještě jednou. Nemůžeš třeba, když nedá přednost, tak jako je mi líto, jo. Hmm. Ale jsou fakt věci, kdy to prostě jako, ještě jako zkusíš. Dáš mu nějakou šanci, jako podíváme se, třeba jenom zapomněl, chci to prostě zkusit znova. Ale jsou prostě fakt lidi, prostě, který, jako když to za ně učitel, tak jako ne, jako ani náhodou. Jo. Hele, jenom k té stopce. Hmm. Jako, <kým> ty vždycky zastavíš na stopku, když je stopka, jako na nulu. Kámo, jednou se mi stalo za pět let, že jsem nezastavil. Fakt? Fakt, vsadím se s tebou, o co chceš, jednou se mi to stalo prostě. My i s autoškou zastavujeme, vždycky to nás jenom napálí. Řekne, že tam nic nejelo a říkám, tady je stopka, tak to je. Fakt ty stopky já si jako fakt vážím, protože kody jsou ještě ty reflexní stopky, fakt mám strach. Fakt mám strach kolikrát. No jasně, ale tak jakoby nezastavíš, na, tam je ten problém, že ten zákon vyžaduje nulu. No jasně, nebudou se točit mnoha. kolem vlastního sebe. Ano, tím, tím to vlastně. končí, přesně tak. Ale přece tobě, když jako si zpomalíš na ty 3 km za hodinu, podíváš se, tak tam přece není žádný nebezpečí. Co je to za tady diskuzi? Ne, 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 ne neexistuje. Takováhle diskuze tady, jaký to ne, neexistuje. Vůbec neexistuje. Prostě. Neexistuje. Prostě... Přesně tak. Mm -hmm. To je fakt něco dodržuju. Můžeme se bavit, že taky někdy poruším na 50, třeba 52, 51 maximálně. Ale stane se, tak <tějí> když má Tak 52 to můžeš, proč to ti stejně podvědné? Jo, jo. Ten Co pak jsem robot, taky jsem člověk. A Ani bych měl 60 nebo takovýhle, nebo nějaký prasárny. Ale tohle fakt jako dodržuju na dálnici nejedeš, třeba stopade někdy, jako 140 mm, stopade. Já jsem, teď se mi všichni budou smát, to je hrozný. Já jsem ten důchodce, já si tam vědu to, co je CD, já tam mám těch 110, za mnou se odhrává ta hrozná pornografie, jak všichni dějí předem, všude Já jezdím na tu spotřebu, jo. Pak moje asistentky zjistí, že to má režim sport, tak zase propálí ty zase. Jas, ale takže já to mám, takže prostě fakt jako, já jsem ten důchodce. A všichni si ze mě srandu, co potom si vezmu to moje auto, že potom říkají, že jsme ti propálili saze, máš potřebu, <laughs> jo, zase oni to takhle mají. Já to fakt mám takhle, já to fakt zkoušel v tom Německu a tak. Já si jezdím na pohodu. Když si naposled tam do, já si dělám z toho malinko jakoby srandu, si poslechnu celý CD, nebo jakoby celou, celý to album. Když si nezdělal ty, jako ty písnička, ale celý album. Já poslou, to já je ten ano. A to je přesně ono. Ale ano. jedu přitom těch 130. Jako. Bezvadně, jsem se bál, že 150 řekneš a je to. Jo. Taky mi to někdy ujede, ale jako fakt to musí být něco, já nevím, tak jednou za 10 let, jako fakt, jako. Mm -hmm. Já to zkouším v Německu nebo takhle na těch dálnicích, kde je to jako povolený, protože jako pro stopadé, jako pro mě to je hrozně velká spotřeba. Hele. <laughs> <laughs> no já, já na to nemám auto na stopadé, jo. Já když jedu hmm. stopade, tak už to cítím, že to auto to moc nezvládá, takže uh, pro mě těch 130 je krásných, ale hele. Tak když, když ty nechceš tady prásknout na sebe nic, tak já ti prásknu. Já klidně řeknu, cokoliv chceš, mobilně se podívám. <laughs> klidně, já mám taky neřestí, mám je, mám dobře, je, dobře. mám. No v rámci té rychlosti, mm -mm. tak někdy bývá takový to prostě, jakože 90, ano. no, pak za 10 metrů je 70, ano, ano. pak za 10 metrů je 50. Ano. Tak je tam silnice, uh, jakoby příjezd nějaká polňačka z boku, kvůli ano. který to tam je, a zatím je zpátky 90. Ano. Já jedu, vidím, jak mě to zpomaluje, vidím tu silnici a vidím, ano. že tam nic nejede tak teď si mě dostal, ano, tak já těch 70 to profrčím, ne 90, spomně tu 70, pak vidím, Taky že dál, skomalím, aby se Takhle, neřeklo. jasně, aby se neřeklo, přesně. No, a co mě vadí nejvíc, když jedu 90 mezi obcema a v obci potom padé a někdo jede, jako kdyby to aspoň zvolňoval pomalinku, ne, on přesně před to obcí zasáhne na tu 50, já tam <laughs> jasně, za ním jako takhle, <laughs> tohle mi vadí, já mám rád tu plynulost, jako já bych se klidně i přimlouval za to, neměl bych to říkat, proč se to nemůže projet takhle třeba, třeba těch 55 na 50? Taký to prostě za tou značkou prostě plynule. Mm -hmm. Proč hned pade? Proč jako? Já vím, že to má být předtím, jo. Ale to, co ty říkáš, no případ přesně, to je uhostivě, když jdu třeba za rodiče, má přesně 70, pak 50, pak za 70. Člověk to jako projede. To jo, to se mm -hmm. přiznám, že jo. A tak myslím, že to je tak všeobecně známý, že jak je cedule začátek obce, tak mm -hmm. tam máš přesně 50 Přesně. Ale na, na konci obce, tak jakmile tu cedule dělíš už v dálce, tak na <laughs> Jo, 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 to je pravda, to je pravda, okay, okay, to jo, to je pravda. Tak to jsem rád, že se něco aspoň přiznal tady. Ale já přiznám cokoliv. <laughs> Jině tady přiznám cokoliv. Uh, no, ale my jsme vlastně odpověděli na tu otázku hned v začátku. ono uh, se. Uh, jestli je nějaký, protože jsme začali na těch blinkerech a tak, ale jestli je nějaké fakt jako dopravní pravidlo, který prostě nedává smysl, který je přežitek, který je prostě špatně zbytečný, a možná na tady dopravních, nevím, někde na ministerstvo by se nad tím měli zamyslet a bylo bys pro to, aby se to upravilo, změnilo, zrušilo. Je nic takového? Já teď fakt nevím. Já prostě přemýšlím na tom, nějakou všechno dává smysl. To, že tady je jenom přeznačkováno v té Praze mm -hmm. a tak dále. Ale jinak já si myslím, že teď poslední dobou je to tak vychytané všechno, že to má smysl. Přijde ti, jo? Přijde mi, že to má smysl. Fakt, jako já ty na tím hrozně přemýšlím, na tu tvoji otázku. Nikdo mi v životě nedal. Možná ty mi ještě budeš po tom vysílání. Ale poslední dobu, jak se to všechno upravují, i semafory, jak jsou nastavený a všechno, tak to má ohromný smysl. A bude to mít větší smysl, až bude okruh, ale to je jako mimo jako otázka. Jo. Ale fakt si myslím, že jediné, co mi přijde jako zbytečné, jako buzerace, je fakt, když jedeš v jedno doleva, dáváš se k levé straně, že jak někdy za to vyhozený, že nejseš levo, to přeci nikomu tolik nevohrozí, že jsi nikomu tam nenajel, mimo. ale chápu, že máš být ty levé straně, ale nikoho to přeci nevohrozí, když jako nedáš třeba přednost. Ale mě, mě, teď fakt všechno dává jakoby velký smysl, teď co je. Někdy třeba buzerace třicítky, někde zbytečně. Nebo že jsou, chápu, je tam škola, proč nejsou teda od pondělí do pátku dobu a oni tam jsou i o víkendu. Hmm. Tohle buzerace třeba. Hmm. Tohle mi přijde a není tam nic jako zase tak podstatného, aby tam ta třídka jako by byla. Že jako zbytečně měli to, to omezení e, e, rychlosti. A, a, co je hrozný, ty, ty cyklopruhy, nic proti cyklistům a tady, ty, tady ta, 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 Gréta nám to hrozně jako, z, jako zabařuje tady s těma spolkama cyklistickýma, všude jsou ty cyklisti. A podle mýho, kdyby to udělali tak, že udělají pro cyklisty a i pro auta, proč ne? Ale že už se tím hrozně omezuje jako ten, provoz a průjezdnost těch aut. Tady to mi vadí. Nic proti těm osobám, jako tomu cyklistovi, to, to já jako nemám. Ale že najednou ta Praha je ucpaná autama kvůli pruhům pro cyklisty, který se ani nepoužívají. Hmm. Tohle mi hrozně vadí. Tak teďka tě poženou všichni. kdo do tě požené? No, cyklistí, no. Ale já jako proti nic nemám, mě spíš vadí, že tady to si dělají ty spolky cyklistů, proč ne, tady co si prosazujou. nebo magistrát. Ale tak ať je taky sakra někdo třeba poučí, nebo jim taky dává nějakou bezpečnost něco, když se tady nic neodehrává. A tím taky někdo třeba řekne, cyklistů se sedí z kola, když je přechod pro chodce a tím taky někdo třeba řekne. A to se nesmí, ale A když tam vidíš ty rodiny s dětma, jedou za tatínkem, to je hrozný. Vidíš tam uh, skupinu chlapů v tom elastickém, jaká to je moda, a teď prostě, <l políticas> oni prostě tam potom jedou a, a je to hrozná sranda. Nemyslím s přejezdem pro cyklisty, ale kdyby aspoň někdo ty cyklisty malinko tak jako instruoval. On mm. tam jede z vedlejší při té granice na tu hlavní, myslí si, že je jako neohrožený a tak dále. Ať někdo dělá bezpečnost pro ty cyklisty. Nikdo tady takovýhle nic nedělá, jsem se úplně rozčílil. Tak to je ale. Mm. Nebo tebe šikanou v autě, aby si měl kvůli dětem, což je správně dětskou sedačku. Ten cyklista má za sebou malý vozejček. To je něco hroznýho. Teď, když někdo najde do toho malého vozíčku, tak to dítě je prostě mrtvý, tak to prostě je, jsou tam ty splodiny, roz, rozpálený asfalt a tohle oni schválí těm cyklistům. Ale žádný cyklistický spolek, který tady má ty pruhy pro ty cyklisty, neudělal žádnou věc pro bezpečnost cyklistů, že by třeba někdo prostě aspoň poučil, co mají dělat, nebo nějakou osvětu pro ně. Já nic, viděl s někde něco někde v televizi nebo na internetu někde něco? No já jsem viděl jenom to, že musíš dodržovat ten metr a půl. Bezvadně. Vědění, to je jediné, co my všichni jsme si z toho vzali. A že, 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 že třeba cyklista prostě taky má nějaké povinnosti, který má dodržovat, že je účastník silničního provozu, jako jsme my všichni. Ale bohužel to že se třeba, dělá, když má překážku, tak musí zastavit a nemůže mi tam jako takhle zvět. Oni dneska můžou všechno, jestli se všimnu. Ale protože tady není žádná ta osvěta. Bohužel. A to mě mrzí. Ale to není proti těm cyklistům, kteří jsou svědomití, samozřejmě. Jako kamionáci jsou svědomití, kazí to jenom nějaký, co se přijde Jako auta jsou svědomití, kazí to nějaký autist, autisti, <laughs> kazí to nějaký s těmi autama. To je, ono to je všude stejný. Pak těm cyklistům tam to, to, někdo kazí. Nebo mě třeba štve, teď on udělali, aby elektrokoloběžky ty, nebo ty elektrovyšší, ty, ty, ty více 25 kW, platili povinný ručení. Hmm. Ale upřímně Kolik jich jezdí oproti cyklistům? A teď zase, když ten cyklista je účastník silničního provozu, proč si nemůže platit jenom třeba symbolicky, třeba stovku ročně poplatek povinný ručení jenom symbolicky? Protože on ještě to naše do auta. Z čeho si to potom vezmeš? On si neplatí povinný ručení a je účastníkem silničního provozu stejně tak jako ty. A to není přeci proti cyklistům. Hmm. Ale já tím myslím, jako že ten systém by se měl změnit, protože jako, pak to ti po něm po občanskou správním sporu něco a teď hodně úspěchů ti přeju, ale ty těch cyklistů je přeci víc než, než, než nějaký elektrokloběžek. Mm -hmm. Jako tak to je? No, já myslím, že, exist, že se dělí cyklisté na dvě kategorie. Ti první jsou cyklisti a to jsou v pohodě, a pak jsou takzvaní pumpičkáři. A... To se jde slyšelo, přesně. a to jsou tady tyhle já jsem, jak nemám naježděno tak moc, tak s tím nemám takovou zkušenost. Ano. Ty jo, ale jako stalo se mi párkrát v Praze a zase jsem špačkoval v tom hmm. autě, protože on nejvíc jako ohrožuje sám sebe. Hmm. A viděl jsem cyklistu, který jel prostě přede mnou jo. a asi dvakrát mi tam věl, jednou Ale. tam jako by tramvaj podjížděl a úplně kličkoval mezi těma Ale. autama a ani jednou se neotočil před rameno, nemá zrcátka, že? Ani jednou Nechci. se neotočil před jestli mu tam najedu hmm. nebo něco. A no tak jako nezabil jsem ho, že? Ale mohl jsem, kdyby jsem hmm. na něho nedával pozor a do, hmm. kdyby on s, hmm. prostě bylo vidět, že prostě na to seriá spolíhá na to, že ty auta se mu vyhnou, jo. A tak takový jsem zažil. Tak hele, je to tak, že ti cyklisti v té Praze jsou jako nejvíc nebezpeční účastníci toho provozu, tím, jak nemají, jak nejsou chráněni tím autem a tak? To bych asi neřekl, jako fakt se chovají někteří slušně a bohužel někteří to prostě kazej. Co je ale horší, a vzrostla procento hodně prodejnost elektrokol. A tam většinou jsou ty lidi, kteří ještě s tím kolem nemají tolik zkušeností a s těma pravidlama a teď jsou v tom provozu. Protože dneska elektrokola je super věc, ušetří spoustu za palivo, dneska ty ceny jsou hrozný, takže elektrokola se teď hrozně moc prodávají. Ale bohužel na nich většinou jezdí ty lidi, kteří nejsou ani ty cyklisti, kteří aspoň nějak znají ty pravidla, takový ty v tom elastickém a tak dále. Ale ty na těch elektrokolech, většinou to jsou lidi, kteří teď jsme se pořídili a teď jako budeme jezdit. A teď najednou neznají ty pravidla, nevědí sami. Hmm. A A mě jako nadrát, jo. A přeci, a to mám v autoškole pořád. Já toho žáka učím a řeknu, teď se zastav, kdo má tady přednost, já nevím. Říkám, že na kole jezdím. A vidíš, a to je mm. přesně ono. Mm -hmm. Říkám přednost prava. Takže by měl nějaký řidičák na kolo, jo. A ne, ne, aspoň dopravní výchova někde, nebo aspoň kdyby jim to tady ten spolek cyklistů, co z nebo tady ty lobby, co mají ty, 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 pruhy, proč ne? Protože naší povinnosti dneska je s tím jako souzní, že jo, proč ne? To něco, co s tím děláme. Ale kdyby jim aspoň vysvětlili nějaký pravidla, Nějakou prostě nějakou přípravu, jako je autoškola? Tak něco podobného, ale to je asi utopie, že jo? jo tak to je, ale prostě oni neznají pravidla a jezdí po, po ulici stejně jako my, jako co máme auto a jsme stejní účastníci provozu jako oni. Mm -hmm. A říkám, to není proti těm personám, je to proti té situaci. Tak a teďka já zkusím hájit ten názor toho, teda a, no, někoho, kdo prostě si myslí, že je ta budoucnost cyklistická. Ano. A, tak Pavle, ty tomu vůbec nerozumíš. <laughs> Že jsem sem Protože auta do města nepatří, jo? Ano. dělá to hluk, splodiny, ty s autem vůbec nemáš do města jezdit, ano. tam mají být maminky s kočarkama a cyklisti ano. a když se podíváš dneska na ten uliční parter, tak to ano. máš prostě, tolik mají chodci, tolik mají cyklisti a tolik mají auta a to je špatně, takže ty vůbec s autem do toho města vůbec nesmrať a buď rád, že tam vůbec můžeš jezdit. Já prostě obdivuji tenhle ten názor vždycky, jestli si někdo fakt myslí, že prostě místo magistrály tam budou chodit maminky s kočárkama, tam budou ty kavárničky a bude to úplně všechno happy a bude to všechno úplně super a ty auta budou v nějakých tunelech a tak dále. Hodně úspěchu. Ale to v životě přeci nebude fungovat. To ani není možný. Jako byly studie, že místo aut budou do autobusu a sdílený auta a tak dále co chápu, je to a používám to i já a přiznám se, já už moc nejezdím po Praze. Mám batůžek, tam je položený, všichni se mi smějí, že mám autoškolu a chodím, prostě, teda chodím, jezdím metrem. To je pro mě nejrychlejší způsob, protože ta Praha mě fakt jako štve, protože je zaflákaná a prostě nedat jezdím do té Prahy. A to mám jako řidičák. Takže já spíš doporučuji řidičům najedat takovýhle ptákoviny, jako udělejme a ze všeho zóny a tak dále, ale klidně jezdíte tím metrem, poslouchejte hudbu, vyřídíte si sociální sítě v metru, než jako v autě, že jo? to je prostě ideální stav, jaký může být a můžete si dát ty Panáčka, kdekoliv chcete, a je to prostě pohoda. Ale fakt to nevyřeší to, že budeme se lepit všichni dále, lepit někam a, a tak, ale prostě ne, ani to, rád, že dáme nějaký zóny. Že to nemáš dále. rád ekologické aktivisty, jo. Ne, toho typu. Ne. Ne, ne. Já prostě, já jsem taky malinko ekolog, já nemám žádný auta na benzín, já to mám na to LPG a, a na to CNG. Já to chci mít no taky. To tak to už to 110. <laughs> no. <laughs> nám říkají kosmonauti, hele, to bouchlo, ale jako já to prostě taky na tom šetřím, taky chci mít menší splodiny. Teď budu natáčet pořád s nějakým vo elektroautech zase, jak, jak to, aby nám dal to kliše, nám jako rozbili, si to fakt ušetří, neušetří, kolik se spálí v těch elektrárnách a tak dále. A to je, nevím, jestli někdo ještě vymyslel něco lepšího než spalovací motor, to já fakt nedokážu jako posoudit, jo, ale vždycky to tak bude, vždycky budou prostě benzín, vždycky nějaký pohon na něco bude, vždycky něčem budou napájet elektrárnu, takže ono má asi každá mince má dvě strany. Ale nikdy to nebude tak zalitý sluncem, že jenom prostě z Václaváku uděláme fakt z toho pěší zónu a tam budou si všichni hrát, budou všichni happy a, a, všichni budou najednou vizit kolem té Prahy. Protože stando, a tohle je svatá pravda, já si všímám toho, že v těch obcích, jako kde chtěli mít ty obchvaty, tak je tam mají ty obchvaty. A jsou spokojní, tam ty auta nemají. Ale pak se podívej, že 90% auto obcí projelo a 10% aut tam třeba zastavilo na jídlo, na koupit a tam krachujou. Hlavně, že mají obchvat. Tak co je teď lepší, jako mít i tam jako práci a malinko splodin, nebo obchvat? To je takový to prostě, každá mince má dvě strany. Takže ty tam nemají práci. Ale chápu, že nám projede 150 tisíc kamionů denně, že to asi není jako příjemný. Jo. Ale teď jak z tohohle vybruslit. Mm Pospory krachují. A uh -huh. uh -huh. No, já přemýšlím, jak bych ti ještě prodal teda tu cyklostezku na magistrálu. Ještě, ještě, jedna věc mě napadá. Čím to je, že v některých městech směrem na západ ta cyklodoprava funguje líp, jak v Praze? No, tam mají totiž přesně se cíly i na ty cyklisty a prostě mají tam, jak se mají chovat, co mají dělat, dodržují to a také pokutovatelnost těch cyklistů. Nějaká represivní složka tady prostě musí být. Hmm. Dneska, když jako cyklista skoro nadejchá nic, no to, když to vidíš, já zase to nechci proti cyklistům, a ty jdeš kolem každý hospody a vidíš, jak tam ty cyklisti do sebe to pívečko a pak zase jdou a na tom kole. Co to je? To se Zkusí dát v... no ale ty by si viděl, že by jako pili jako to pito nebo takovýhle věci, to je prostě, ale tady je nikdo nekontroluje. Proč není městská policie, když je u těch přechodů přeci a jsou tam s těma školákama, tak proč jako nekontroluje taky, že ten cyklista prostě nese set z toho kola mm. a takovýhle věci. A to nemyslím přeci jako zlé, to jsou prostě pravidla, které se dodržují. A mají by se dodržovat, tak to je. OK, uh, takže cyklisti prostě uh, by měli v Praze se začít uh, chovat slušně, Jste tomu správně rozumím. Měli by se naučit pravidla provozu a potom se nám bude všem řídit líp. V Takový ty cyklisti, co to neumějí a nechtějí to dělat. Ano, ty to musí dělat. Ty, co to umějí a dělají, tak mara klobouk dolů. Ale tady ty opravdu, hmm. jako, opravdu by to... Jako, nebo ať radši nejezdějí. Hmm. Jo, je to lepší. No, uh, hele, já jsem jezdíval na elektrický koloběžce ze studia do studia. Já tam mám kilometr a půl, tady víš, takže na té koloběžce to, to máš za 10. Ze ano. studia jsem to měl za 6 minut, protože to bylo z kopce, do studia ano. jsem to měl za 12 minut do kopce. Jezdil jsem po slunci, měl <coughs> jsem helmu, ano. měl jsem blikačku i na helmě, protože ty koloběžky mají jenom světilko dole, tak jsem ano, dal ano, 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 blikačku. Ano, ano. a Měl jsem ruka, <laughs> více motorkářský, protože byla zima, a, ale neměl jsem řidičák. Jo, a ne neměl jsem pravidla provozu. Hmm. A tak jsem to vyrošil tím, že jsem si uh, projel všechny ty křižovatky a na naučil jsem se jednotlivě ty křižovatky. Hmm. Takže kdybych jel jakoukoli jinou trasu, tak to nezvládnu. Hele, jako dalo se no. Tohle ale... porad všem? Ideálně, když mají tu trasu a nesmí to udělat nějakou objíždku, že jo, tak to je. No to... <laughs> Poradím to. Poradím a, to že... a v nejhorším sedneš a jdeš jasně... na chodníku. Jo. A... Moje známá si myslí, že cyklisti v Praze by měli mít právo jezdit po chodníku, protože na tom chodníku jsou méně nebezpeční, jak v tom provozu. No, to já nevím. Já ti říkám, když mu pojede tou čtyřicítkou, tak jak já mu můžu uhnout? na tom chodníku hned. Uhní, uhní nebo zvonek. Já nic, to prostě no. tak maximálně, ale to radši fakt na té silnici. Na tom chodníku je to blbý. Která celebrita dělá a... jako největší prase? To bylo něco hroznýho. to byl vulgární, ale měl pravdu, přátelé. Dělal tahle rukou. A knofiček povolil. Zkoušku udělala Samozřejmě, jo. Takže to jsou tak... <laughs> tak Jaké jsou nejčastější chyby, které řidiči dělají a neuvědomují si to? Proč byste mohl urbočit doprava, ale bacha, kdyby něco bylo vyvolen všechny všichni? Cože, Teď já mám přeci šipku. <laughs> a já jsem na tom skutru. <laughs> a proti mě děda tam dělo. <laughs> Velké téma česká policie. Ano, ano. Od prvního první tady máme 32 změn v zákoně a vy nevíte ani jednu. Je to o tom, že na to fakt kašlou, prostě kašlou, kašlou. Lidi, co mají automa, už v životě do manuálu nepůjdou. To je dokázaný. Jak je tvůj názor na neomezenou rychlost na dálnici? Ty kráso!